televizi. Já jsem vás dvakrát odvez na Vinohrad, ty vole. Dvakrát jste se mi ztratili. Já jsem nás začal užívat na Vinohradech, mohli jsme tam zůstat, ne? My nemuseli někam jezdit, jsme ztratili tolik času tou tvojí cestou. Protože ten kokot staví nějaký barák před nějaký jiný barák. Já jsem chtěl popsat, vole... Zlezima jedna Moravu pracovat. No, ne. Ne si stavět baráky, úplně debil je před jiný baráky. Ten barák byl před rekonstrukcí. No, já jsem chtěl lidem říct, jak v Praze jsou hrozný baráky. Aha. To je tak vyčerpávající, já musím si žijel autem a někdo mi dělá takhle sumovat. No je, musím povedať pravdu, že väčšinou sa nejako moc nedozvieme, čo sa udeje, alebo sa to tak nejako zvlášť zamotá. A zostali sme verní tejto povesti. Ale teraz si dáme teda tú spomínanú hádaciu, ja by som bol celkom rád, keby ste si... Dobre, vyberte si vy, ale akože ja by som bol rád, keby sa vychádzalo znova tej hádacie. Keby strašne málo hádal podľa mňa dnes, príde mi to veľmi málo. A dal by sa si hru, ktorú napriek tomu, že tu nemáme obálky, tak sa venuje charaktery v obálce. Co musíme vymyslet, je taký charaktery a jednak nejaké prídavné mená. To znam, to vám vysvetlí potom, keď Richard opustí túto miestnosť, dobre? Čiže poprosím, keď sa našla teraz nejaká dáma, ktorá vyšla pre zmenu s Richardom dozadu. Už druhýkrát. Nájde sa tu nejaký podpisek, čo super, ďakujeme veľmi pekne. Vysvetlí charaktery v obálce zatiaľ, že o čom to vlastne je. Obálce spočívajú v tom, že musíme si vymyslieť nejaké, napríklad, keď sme to hrali raz, tak Richard hral zamilovaného řidiče tramvaje. Čiže musíme si vymyslieť takýto nejaký charakter a hneď trikrát. Čiže musíme si nájsť nejaké prídavné meno, aký bude a co to bude. Čiže čo by mohol byť, povedzme, Ondra? Skúste. Slovák vám říkal, že... Musíme mít nějaké zaměstnání a nějakou jako vlastnost, jo. Zkuste. Říkal zamilovaný židič tramvaje, ale myslel to židič. Židič. No, zamilovaný židi. Hmm. Máme jako třeba citlivý gynekolog. Ale jináč mohlo by být tento, jak se pově, když je žid, taky tento, no. Když je žid jaký? No, když je tak kurcký, fanatický, keď je. Ortodoxní. Ortodoxní, no. Když jsme zvolili dát nějakého... To většinou jako bývají, jako to není nic. Se... Ne, tak ortodoxní, nejsem všichni. Jsou všichni ortodoxní. To ne, ale není to nic tak. Čo, no tak, ale když dáme ještě nějaké prídavné jméno? Já bych tak... přerušil vaši náboženskou debatu, protože jsou tady lidi, kteří si koupili lístky. No, čiže zkuste víno, čiže aký žid? No, zkuste hoci čo. Ako? Chudý žid. To jsou všichni. Ne, nemusí to být doma. Židry. Nechte židy na pokoji. Jste Slováci, vole. Ako? Melancholický čevař. Jo, dobře, budu já. Dobré, melancholický čevař je super. Dobré, tak zkuste další. Astronaut, to dobré, a jaký? To jsou většinou, ale tak jakože zkusme něco také vymyslet, taky nějaký umě nepredpokladat. Bez stupy. Klaustrofobický. A dobré, a do tretice teda, Michalovi, skúsme niečo vymysleť? Hráč v florbalu. Dobre, a aký? Ospalý. Aký? Ospalý hráč v florbalu. Smrtý. Já už jsem to slepý si už dělal, slepý si už dělal, no to se těžko robí dvakrát, totiž to jisté, ale dobré, co je hráč v lombaru, si myslím, že může být, je to taká blbost, že... Dobré, ale jaký? Vysmátej. Vysmátej. Jednoduchý. On by mal být, že povedzme, že nádržený, ale taky. A nemôžeš byť natržené, Oli? Natržené? Natržené. Už
Nádržený hráč florbalu, hej? Jedinej rozdíl je, že nehrajou florbal, jinak je to. OK, čiže máme nádrženého hráča florbalu, máme klaustrofobického astronauta, to je samozrejme Iggy, čo je to dobrá halúza, a ty si prepáč, že som už... Melanchonický šťan. OK, a čo ešte musíme ale pozor vymysleť, musíme nejaký charakter vymysleť aj Richardovi. Pretože toto je akéby televízia relácia, hej, on tam má tri hosty, toto sú vlastne oni, práve sme si ich predstavili, a máme tam Richarda ako moderátora. Máme tam Richarda, ktorý je ten moderátor v tom studiu, hej, a teraz si musíme myslieť, že aký bude moderátor? Siety. Siety moderátor, dobré. Ne, to nedelaj. Prečo? Ne, on to stejne drží, já to jenom dvě věty, tyjo, nebo já jsem nejradši, když musíme jít milej, nebo něco, pač je vždycky nasranej okamžitě. Tak ano. Tak čo by bylo roztomilej? Roztomilý, no. Roztomilý, nech je taký, že musí být taký. Dobré, můžeme zavolat Richarda na scénu? Aj so slečnou. No, a hovorím, Richard, toto je, Richard je moderátor, hej, je roztomilé moderátor, ktorý teda má tri hosty a mal by prísť za to, že kto to prosím pekne sú. Aj tie prídavné mená, aj to, povedzme, že zamestnanie, hej. Zavolaj mi Richarda, prosím, vápam, šupam, vápam, bú. Vy ste to s ňou, s tou dávom? Nie som si s tým. Ničo, kde nebojte. Babičky vyhrožujem. Chlapci, kde je Richard? Kde sa nám stratil Richard? Koko, sa musím fakt pre ňa dozadu. A, čo ste vy tam robili? Oni nás nezavolali. Jakože vás nezavolali, však som vás tu volal pol hodiny. Som tam volil, ale tým lebe 50 volil. Zlečo, ja len otázka, že slyšel nieco Richard, alebo neslyšel nic? Neslyšel nic, dobre, ďakujem veľmi pekne, aj za pomoc. Zbyče tu bojajú. Prosím ťa pekne, mám pre teba dobrú správu, alebo to ty si strašne zlatý, ty budeš roztomilej moderátor. Roztomilej moderátor, asi prvých 40 sekúnd predpokladám, potom budeš už nasraté až do konca. OK, dobre, tak nech sa páči, dámy a páni, začínaj sa.